Začínala jsem teda v Ivančicích úplný základy a pak jsem se dostala do Moravského Krumlova. A plus my jsme pak věděli už, že jako pokud chceme tu gymnastiku dělat jako na vysoké úrovni, tak opravdu jediná jako nejbližší tělocvična je tady Brno. Ten Sokol opravdu mi dává jako nejlepší podmínky, které jsou vůbec možné pro tu gymnastiku tady v České republice. A jsem za to hrozně ráda. Je pravda, že občas jsem měla takové jako nutkání třeba odejít někam jinam, ale opravdu v té České republice se nedá jinam odejít. A tady je možnost prostě úplně od miminek v podstatě začít cvičení rodičů s dětmi. Pak jsou to samozřejmě přípravky, od kterých ty děcka začínají potom růst do dalších přes další trenéry až do toho vrcholového sportu. Ten systém by mohl být o něco líp nastaven, ale je to v celé České republice. Výhoda Sokola, že on si to dokáže sám nastavit a nastavuje si to v podstatě nejlíp, jak může. Je všeobecně známý, že ta sportovní gymnastika není úplně tak propagovaný sport, ale když si všimneme, tak fakt tady máme výborného šermíře Alexandra Šupinče, o kterým se v podstatě neví, že je takhle dobrý, vůbec, protože ta propagace prostě není taková, jaká by měla být. Mrzí mě to hrozně, teda musím říct, protože je to fakt jeden z největších závodů sezóny a i divácky, jednak pro nás, pro jakoby gymnasty, tak je to zrovna takovej závod, mix páru, kdy my závodíme ve dvojici prostě s partnerem. A je to taková jednak sranda, na konci sezóny je to většinou, takže je to takový odpočinkový závod v uvozovkách. A nejenom pro nás, ale i pro ty diváky, takže určitě mě mrzí, že nemůžu se předvést tady před tím publikem, kdy mě to vyburcuje opravdu jako k těm výborným výkonům. Tak. Do Sokola Brno 1 jsem chodil nejdřív do basketbalu, protože basketbal na Sokole tehdy byl asi nejlepší. A potom jsem tady se pohlížel po ostatních sportech, je super, že tady středisko, ve kterým je hodně sportů na jednom místě, takže si, když je člověk mladý, tak si může vybrat anebo třeba dělat víc sportů. Myslím si, že v některých sportech, jako je třeba gymnastika, je ten sport výborný jak pro děcka, tak i pro tom profesionální sportovce. V některých sportech je to trošku horší s těma profesionálníma sportovcema, ale o ty děti se tady starají hezky. Dalším krokem bych předpokládal, že by mělo být to, že se začnou starat i o profesionální sportovce. Není tady takový trenér, který by mě mohl už v té seniorské kategorii vést, takže konkrétně chyba jakoby šermu, že bohužel tady ten trenér není. Nevím, jak je to v ostatních sportech, myslím si, že v gymnastice je to tak, že člověk tady může zůstat celou dobu a být velmi dobrým profesionálním sportovcem. Ale do těch kategorií kadetů si myslím, že tady jsou schopní trenéři, kteří dokážou něco pozitivního a dobrého naučit. Potom samozřejmě ten sport se mění s juniorama, se seniorama, takže to jsem musel odejít, nebo chtěl jsem a musel jsem odejít do Itálie, kde samozřejmě ty podmínky a hlavně, nemyslím tak už ty podmínky jako zázemí, ale myslím ty podmínky jako sparring partneři, jako trenéři jsou trošku na jiné úrovni. U nás ty děti samozřejmě taky jsou, není to masový sport, takže nikdy si myslím, že těch dětí tady nebude jako ve fotbale, v hokeji, ale doufám, že i s mým přispěním, s přispěním jiných sportovců, těch děti začne chodit víc, budou mít zájem o sport, protože si myslím, že ta první myšlenka toho Sokola není v tom, že vychovat profesionální sportovce, to samozřejmě přijde potom s tím sportovcem, ale důležité, aby si ty děti hýbali, sportovali, měli zábavu, což si myslím, že částečně ten Sokol plní. A pak už je to jenom o těch dětech, o rodičích, jestli teda ty děti přivedou a budou mít to ten sport zájem.